bych vám představil naši soukromou hudební školu Jofiel ze Zlína a taky náš projekt Hudebka, kde učení je radost, první část. Hudební škola Jofiel je mladá, moderní soukromá hudební škola ze Zlína. Učíme všechny hudební žánry. U nás v domě říkají mi Franta Šiška, bouž odpo... Učíme všechny věkové kategorie. Máme vlastní pedagogické know-how. Kvalita a efektivita je pro nás prioritou. Co je cílem našeho projektu? Zakoupit pomůcky pro prezentaci našich žáků. Podpořit naše žáky v rozvíjení jejich talentu a kreativity pomocí tvorby vlastních hudebních videoklipů. Koho svým příspěvkem podpoříte? Podpoříte malé i velké žáky naší školy v jejich hudebním rozvoji. Podpoříte moderní a kreativní hudební školu, ve které vaše děti učíme s láskou. Pokud nás podpoříte a projekt bude úspěšný, budete moci sledovat náš nově vznikající hudební kanál a první videa s našimi žáky. Zábavné odměny čekají jen na to, až budou vaše. Tak nezapomeňte a přispějte na... Hudební učení.